Premiéru nové inscenace s názvem Medvědi sledoval zcela zaplněný sál studia Beseda. Příběh dvou bratrů Franty a Honzy, nápadně připomínající osud jednoho nesmrtelného českého folkového dua, je v mnoha ohledech příběhem silným. My jsme se rozhodli, že ukážeme nejenom tu obecně známou dospělost bratrů Nedvědových, ale i jejich dětství na Sázavě s tatínkem a že se tak dostaneme i k fenoménu celého trampingu. Na příběhu slavné dvojice sledovali autoři inscenace nejen fenomén trampské písně a trampingu jako takového, ale i postupnou proměnu naší společnosti, vzývání idolů a jejich opouštění, cesty na vrchol i pád. S příběhem folkového dua se museli popasovat i představitelé hlavních hereckých rolí. Každá ta práce má svoje specifika, tak každý se musí přistupovat jinak. Složitější to možná bylo v tom, že tady jsou použity živý nástroje, se přímo na scéně hraje a sladit to dohromady s tím mluveným textem, tak to je možná něco, na co jako činoherec moc nejsem zvyklý. Mám rád muziku a dělám muziku, buď jenom muziku, anebo jenom divadlo. A dát to dohromady, jde to a musíme se na to zvyknout, nebo já se na to musím zvyknout asi. Největší bylo asi pravděpodobně se ponořit do člověka, který je opravdu hodně zvláštní a ještě žije a chtít ho obhájit, přitom s nějakou určitou vkusnou mírou ukázat určitý přemrštěnosti, který sebou má, a jak se chová, jak jedná. Takže takový vlastně zvláštní laskavý pitoma. Je to fakt jako zvláštní, takže z tohle toho důvodu je to těžký a mám pocit, že s tou postavou ještě prostě zžitej nejsem, protože je to opravdu nesmírně těžký. A protože jde o příběh folkového dua, je inscenace plná trampských songů. Příběh folkařů je divadelně zpracován už od dětských let a tak se na divadelních prknech objevuje dokonce i nejmladší herecké osazenstvo Klicperova divadla.